Nacionální povstání na Podstavci si tento kus nebo toto vozidlo nacházelo. Další vidíme projíždí tankem 3485. Vypadá mi, že představovat tento stroj nošení do lesa, určitě ho všichni znáte, tak jenom velice krátce. Jedná se o stroj vylepšení toho původního tanku T-3476 s tím 670 mm dělem, který se vyráběl od roku 1940. Tady ten tank s tím větším kanonem a větší věží a pětičlennou posádkou se vyráběl od roku 1944 a nový zbroj byl zařazen v jarních měsících roku 1944. Celkem bylo vyrobeno tanku T-34 více než 54 000 kusů a tady toho modernizovaného s tou větší věží a s 85 mm kanonem to dělá Evropičanek, takže je repliky. Vyráběli už od roku 1936. Hodně dlouho se lavírovalo s podvozkem, takže ty první verze měly různé podvozky. Všechno vykrystalizovalo ve verzi, kterou právě vidíte. To znamená, že ten podvozek měl 6 pojezdových kol. Podpruží bylo velice dobré na podporové a sice to na rozdíl od tanku třeba PZ4, který měl PZ3 byla daleko příjemnější. Ty PZ3 ovšem měly jednu velkou nevýhodu. Ten klín tady přijde zadní kolo, takže to má doráží čepy zpátky do pásu. To je to mlácení. 75 mm. Ne, tak to dělají články, ale když vyjede, tak ho to zarazí zpátky. Prodlouženou 75. To bylo na 55, to samý. Když byly ty starý pásy, kolopryžáky už to neměli. A právě tato verze byla tady na cihelně představená a účinkovala v ukázce. Teď, ale trošku, aby mu... Další kus techniky, který přijíždí, je v takové pískové barvě. Ono to má něco do sebe, protože jedná se o automobil Tatra, tenkrát je označený 8111. Ano, skutečně jedná se o ty prapředky, nebo ne prapředky, ale ty první Tatry 111, které jsme potom používali, ať už v armádě nebo i v civilním sektoru hluboko do 70. let. Ta Tatra, kterou vidíte, tak byla vyráběna v Tatře Kopřivnice, která se jmenovala takže byla vyráběna od roku 1942. Pěstována i v severní Africe, od toho ta písková barva. Později byla ještě dřevěnou kabinu, protože Němci pozdější verze, které jsme používali už u nás, osvobozené přesno to inklínuje k něčemu jinému, ale skutečně je to označení takové, jak je to vozidlo neslo. Ta vozidla vyráběla firma dost obrovských počtech, bylo to několik set tisíc kusů armádu, ale vozidla byla poskytována v rámci remízu, to znamená ještě na pronájmu a Američané je vyvážení do respektive poskytovaný všem svým spojencům. Vyskytovali se i u našeho armádního sboru v Sovětském svazu, protože tady na Cihelně to dobře viděli. Ten automobil vypadal velice dobře. Myslím, že neudělali kolečko prostě, aby to tady trošku prošla taky.